Přátelé, já vás zdravím, tady je Fotrlotr a máme tady věc, která je naprosto nebývalá. Streamujeme hru Guns Up a co se stalo? Když hraju, tak vidím, že tady na mě útočí vlna 24 vojáků, nebo je to 24 vln, nevím. Rozhodně mám bránit. Za do minuty se mám rozhodnout, jestli budu bránit nebo ne, a chtěl jsem se s vámi podělit v tento okamžik právě teď, tak pojďme na to, pojďme se ubránit. Snad to nebude takový velký problém. Takže beru zpět, 122 příchozích nepřátel, pokud ubráníme, máme 25 tisíc. Myslím si, že by to snad nemělo být pro Boha takový problém, ale uvidíme. Jdeme na to. 122 nepřátel, tady vidíme, že máme k dispozici mlhu, máme k dispozici nášlapné miny, dvě a jednu bombu. Tak máme plně obsazeno a už vysíláme dopředu vojsko, včetně několika hrdinů. Tady zrovna, když stojíme u těch sudů, to pro nás není úplně nejlepší. Tak pojďme se zaměřit tady na ty střelovače. Nejhorší máme za sebou. Prvních 22 nepřátel zlikvidovaných. Tak pojďme je trošku zmást. Pojďme udělat monster kill, mega monster kill. Oh, to se povedlo. Parádní. Pojďme si ještě trošku pohrát s ohněm. Máme zde i příchozí samozřejmě. Bomby tam nedošáhne. Nedosáhne náš. Naše protivzdušná obrana 42 nepřátel. A ještě nemáme dole ani jednu budovu. To vypadá velmi dobře, ale nenechme se uchlácholit. Samozřejmě předpokládám, že tady nám to padne. Co nevidět? Odstřelovací věž. To. Věděl jsem na to, že ještě udělají půl krok, což se stalo na poslední chvíli. Máme tady minu. A máme tady také parašutisty, to není úplně nejlepší, ale my víme, že bunkry si snad s tím poradí naše jednotky. Tak paragáni přistávají, kde se dá. Tohle to není úplně dobrý. Náš bunker je ve velkém ohrožení tento okamžik. A předpokládám, že padne, to se stalo teď. Ale myslím si, že s touto vlnou si poradíme. Že nás to ve svém důsledku nakonec nebude tak hrozně bolet. Dobře nastražená mina udělala své. Další útok. Máme zde dva poslední granátníky. No, ti teda dělají pěknou paseku, musím říct. Ale v tento okamžik zbývá pouze jeden jediný. A my vítězíme. Vítězíme a ještě s bonusem. Tak to je naprosto perfektní. To je to, co jsem vám chtěl ukázat. Ještě jsme dostali psí známky. Takže pro mě naprostý úspěch a předpokládám, že i vy jste si tuhle nenadálou situaci užili. Já jsem teda na začátku drmolil, bleptal, protože jsem to chtěl všechno stihnout, ale myslím si, že se to povedlo, že přidáme si jednotky
množství jednotek, které mohou být v poli. Přidáme si munici a nebudeme úplně šetřit, ale taky nebudeme asi úplně rozhazovat. Přidáme si mlhu, kterou budu potřebovat, která pro mě bude zásadní, a přidáme si asi i paragány. Čeká nás velká bitva, protože stojíme proti rovnocennému soupeři, který má stejný rang základny jako my. Tak věřím, že to nebude jednoduchý. Doufejme, že uspějem. Pojďme tedy na další bitvu. Udeříme poměrně s velkou silou, tady to asi nebude nijak zvlášť na začátku složitý. Využijeme i levnější jednotky. A samozřejmě tady nás budou navádět, kam potřebují. Zkusme si s tou situací trošku pohrát. Rychle nám odchází vojáci, teda já jsem to přestal sledovat malinko s tím, že jsme naprosto bez problémů. Tak skvělé, tady si hodně pomůžeme v tento okamžik, pokud ničíme tohle dělo, což se povedlo právě v tento okamžik. Ten zákeřný výsadek těch výsadkářů nám v letčem pomohl. Vypadá velmi dobře. Počkáme si ještě, jak dojdou jednotky. A zaměříme se na další bunker. Nám dělá poměrně problémy a mohl by výborně. Tak, zase jsme si zautráceli. Tady nám zhoří další budovy. A tady už to začíná vypadat zajímavě. Máme trošku bojovat s penězma, ale už nám došly posily. Tak super, to se povedlo. Teď už by to snad mělo být bez větších problémů. Přesně vím, co nás čeká. Pojďme to tady polikvidovat, co to půjde. Nějakým pořádným monster killem, dvě po sobě, wow, teď jsme to vyčistili, ochromili a věřím, že před sebou máme příjemnou volnou cestu. Padá to dobře, mohlo by se to povést. Podívejte se, co jsme poslali za všechno, co šlo, jsme poslali dopředu. Tady to vypadá taky velmi dobře.
Pojďme na to, ještě jedno jištění zezadu. A pokud nám tady nevyběhnou, což předpokládám, že se určitě stane. A je to. Výborně, jsme vítězové, podívejte se na to. Perfektní, tohle byla úžasná bitva. S poměrně náročným a těžkým soupeřem. Škoda, škoda, myslím si, že ta odměna mohla být tučnější, ale získali jsme Valor, což je taky perfektní a můžeme tím samozřejmě vylepšovat naše jednotky. Počkáme si, až se nám to nahraje. Já vám tento okamžik děkuji moc za pozornost, že jste se mnou vydrželi, že jste se mnou takhle pobavili u tohoto velmi krátkého streamu. Díky moc a loučí se s vámi Fotrotr. Ahoj!